No, dobrý den, dámy a pánové, já vás tady opět vítám a ano, tentokrát jsme v Minecraftu 1.7.2. Ano, vůbec jsem nesliboval žádný Minecraft a je to taky tím, že jsem prostě ho jednou musel odinstalovat a pak jsem zapomněl na to, jak ho mám zase nainstalovat. Ano, moje inteligentnost. Tak, ale jdem se podívat na náš single player, jakože teď budu hrát poprvé, tak jsem zvědavý, co je nového. Já hrál naposled Minecraft 1.5.2 tuším, no, nejsem si jistý, já proto nebudu kecat. Počkat, jenom zkusím, jestli furt jsou ty samý cheaty. Game mode 1. Dobře, takže jsou tady akorát jiný. Skvěle nám zabitý zvířata. Počkat, lol. Tak. No a stejně nic. Wow. Jo, teda... hele, počkej. No. Nevadí. Akorát mě teda trochu naštvalo, když jsem to hrál. Když jsem se ještě koukal teda... Dobrý, to jsou krávy. Prase. Bank. No, krávy. What the fuck? What the? Hop. Jo, těžko sekat krávy. Všechno v pohodě. What? Tak ono ještě. Ale ovce. No, ty jsou stále stejné. No, v přírodě teda nic novýho. Akorát teda ty... Je teda škoda asi, že tam nedali koně. Což mě teda... Co naštvalo? Ale fakt tady nejsou. Že tady byly třeba kuřata. Že tady byly kuřata a tak třeba. No. A je tady něco. Proboha boha. Dřív jsem je nemohl najít a teď tady jsou všude. Co jenom je v poušti. Jo. Mimochodem, ale teď už jsem to si říkal. Nejsem si jistý. Jo, mluvil jsem o tom čarovném Minecraftu, že bych si chtěl udělat let's play, akorát, že bohužel na 1.7.2 ještě není, je snad na 1.4.6. Na 4.4 si nejsem jistý. Jo, řekni mi, že jo. Když tady kouknu podzemka, je tamhle to je. Creeper? Jasně, Creeper. Počkej, já si vezmu torčky. Počkej, tak jak se to říkalo? Počkej, to byly ty, ne? Ale pochodě to taky nebyly, ježišmarja, jak jsi to psala. Vůbec nevím už. Počkej, to byly tady. Ne to. Proboha boha. Tady. Louč. Lol. Počkej, já slyším. Zdar. Zdarek. Skeleton. A železo. Netopíři. Pro co tady dělají počkej, ty už tam byly, ne? Ale nevím, nejsem si jistý. Ježiš. Trošku jiná láva. Možná i trošku hnusnější, nevím. Počkej, se kouknu, jak to vypadá. Kouknem do něj. Koupa, dělá si souboj. Kdo má lepší míření. Dobrý, tak asi já. Počkej, zkusíme boxnout do něj, jaký. Proč nevyblokneš, sakra?
Počkej, zkusíme. Nula? Ne? Tak to už neznají. Ježmar, já jsem se sám přečítat. Bum. Aha. Počkej, já ti sejmu. Tak nesejmu. Nazdar kostlivci. Počkej, já bych si chtěl zkusit dát ten čarovný stoleček k tady. A nic, počkej, já si to tady někde položím. Staly stejné, ano. Lol. Tak se to dělá. Zkusíme to teda. To má sílu. Nic moc. Počkej, já ještě. Tady nikdo nás není, já to tady vyvraždil. Hajzle. Jo, už jsem vytnul. Sorry na něj. Co tady? Nic. Lol. Tma. Creeper. Musíme to na něj. Ježmeda, jsem spadl dolů. Kde je zombík? Já chci vidět. Řekněte mi prosím, ať je tady. Ať je tady, uhni. Ale tady nikdo není. Vždyť tady nikdo není. Ty vole. Nemáš toho svýho zombíského kamaráda. Už umřel. Lol. No jo no, tak Minecraft. Co na to mám říct, no je to skoro stejný. Akorát teda, ty vado, fakt tady není nic novýho? Já jsem teda zatím nic novýho neobjevil. Se to ještě porozletíme. Kaktus známe. Asi nic, no. Mohli bychom se tak kouknout do survival, který tady někde mám. Da? Tady taky znám. Ale počkej, tak teď zkusíme. Jdeme set. Ježiš, já mám zapnutý. What? Počkej. Jo. Jdeme set. Nevím, teď jestli bylo 1. Jo, to je stejný. Tak to je stejný. Už to mi neříkej, že to nic není novýho pak. To už by bylo trapný. Tak se kouknu do survivalu. Počkej. Super, co to je? Ovce. Ovce. Krávy. Ani nic. Strom. Zase. Další. Krávy. Prase. Ty vado. Jo, tak jdeme na to. No, mohli bychom se podívat na server. Že tam tak přemýšlím. On to už mají ikony, jo. No, dobře, no. Dobře. Počkej, tak tečko. Login. Teď jsem zapomněl své. To je jedno. Dobré. Mám všechno zpátky. Ne! Ježiš, já se z toho asi... No. To je tady. Počkej, co to je? Tohle. A jasně nemám mod. Hele, nějaký nový brněnko. A i když to je možná Michael Texture Pack. To chci otevřít. Sakra, počkej. Jo. Hop. Zba. Čekajte, vyskáču nahoru, jestli bych mohl.
bych řekl, že není problém. No, super, učkách, jsme králové věže. Jo, parkour. Ne, tak se nedostane úplně nahoru. Je. Jedno. To je docela mimoklý server. Jako, jak mě to ubere srdíčka. 4, ale není málo. Vyšmeji. Tě chuť zabít. Takový tady není. PvP zóna. Lol. PvP. Tady vždycky někdo vyhazuje věci, tak já se že vždycky pozmírám. Jelikož žádný nemám. Sam se nechce, jako. Ty jdeš do mě, co? Ty do mě půjdeš, vole. Si věříš. Hlavně mě nechte. Co? Máš problém? Máš problém? Au! Do prdele. Ty hajzle. Jdi do prdele. Kreténe. Ne. Lol. Au. Lol. Hajzl. Jsem zvědavý, jak umřu. Jak jsem umřel, počkejte. To tam není. Už to nepíše, jo. Lol. Proč nemám skin? No nic, no tak já to takhle asi ukončím. Tenhle díl by sice byl o ničem, ale takový začátek. Takže jestli znáte můj bývalý channel, tak určitě, že jsem tam natáčel Minecraft jednu dobu, ale to bylo ještě na jiném serveru, dokud se tam někdo nezaněco, už si nepamatuju, jaký to bylo slovo, myslím, že zabagoval, nebo něco takového, no, tak já se také s vámi loučím. A já jsem zvědavý na další díl. A nashledanou u dalšího videa.